Čau dámy a pánové, tady je Bauchyč, vítám vás u dalšího videa, dneska je tady se mnou spolutrosečník Citron, nazdar. Takže nazdar lidi, já vás vítám u tohohle special videjka. Ano, přesně tak dámy a pánové, my se dneska nacházíme na takovémhle ostrově a máme zde takový menší problém. Ostrov je jedna věc, ale problém je v tom, že tato celá voda, kterou tady máme, tak je vlastně toxická. A tím pádem máme takový menší problém, protože jako tato mapka by připomínala Skyblock, ale jelikož tady máme vodu a ostatní ostrovy, kde máme problém s vodou. A mě to dává taky. Tak to nebude úplně příjemný. Takže dámy a pánové, vítám vás u dnešního videa, kde bude naším úkolem přežít na tomto ostrově okolo celého toxického moře. Každopádně, předem zmiňuji, že tato mapka pravděpodobně na dohrání bude zabírat několik částí. Pokud by se vám tady tohleto video líbilo a chtěli byste další přežívání na toxickém ostrově, tak tady zanechte like, pokud tady bude řekněme 1500 lajků. Tak můžeme udělat další díl, můžeme dělat pokračování a dneska se podíváme ty úplně první základy, pokusíme se dostat na nějaký ostrov, protože ty ostrovy by údajně měly mít nějaký věci, které bychom mohli využít k tomu, abychom rozšiřovali na ten ostrov a uvidíme, jestli vůbec přežijeme a jak moc nám tato mapa nakope zadek. Takže asi tak. Určitě zanech like, zanech odběr na tomto channelu, pokud ještě nemáš zaškrtni zvoneček, podívej se na můj Instagram a na můj Twitch, kde jsou denně každý den streamy. A jak vidíme, tak Citron už tady docela jako kope gravel. Přesně tak, kopu hlínu, to se totiž u Skyblocku dělá taky, aby se jako někam dostavil. A tady máme vlastně oak planky a sticky, a máme tady acid block intro, máme tady credits, recepty a typy nějaký. Já se na to podívám, mám úplně to samý v inventáři, takže intro máme, že musíme přežít na ostrově, který je obklopen kyselinovým oceánem. Inspirováno Skyblockem. Nemáme nějaký kredit. K dokončení mapy prosím následuj, nebo sleduj achievementy. In this map you must not obtain minerals from ores except for redstone and coal. OK, takže nás to bude upozorňovat ve chvíli, co tam máme, nějaký věci, co nemáme sbírat. Tady máme acid block receipt list. Já vám tady na druhém monitoru dáme a panové zaplej recepty, nebo zaplou tu stránku, protože to je externí stránka. A máme tady recepty, jak to udělat. Takže uvidíme. Musíme podle mě dostávat se nějak pod tu vodu nějakým podle mě oblečení, abychom mohli tam sbírat ty korále. A v neposlední tady máme ještě nějaký. Máme tady nějaký recepty. OK, starter tips. Use the kelp around out to craft bone meal. OK, ale tohle dám tobě. Ty seš tady recepisní pro profík, jo, tohle dám tobě. Dobře. Tady ty knížky nechám, tam máš nějaký. Já skočím pro ten kelp, promiň jenom, to nás nezabije úplně snad. Jo. Dobrý. A tohle z tohohle uděláš bone meal. Ale přemýšlím jak. Jenom do inventáře normálně, ne? Zkus si to taky, já to zatím najdu na tom jejich webu, jestli to tam není. OK, tady vidíme 4 ostrovy, které jsou okolo nás, tady jo, tam. 9 kelpů, sakra, tak jo. Tak. Nelez tam, já nemám životy. Já taky ne, musíme se nějak vyhýlovat. No jenže jak? Tady něco plave ještě. Tady jako počkej, hlavně, tak já to vyřeším jednoduše, počkej. Nestav hlínu, hlavně nestav hlínu. Já to vyřeším jednoduše, počkej, já vyházím věci. Pozor, ne Citron, já to vyřeším. No ale zapl si mě, já měl věci taky a spadly dolů. To jsi dobrý, no ono teda možná plavali. No, teď tam jdu já, jo. Máš štěstí. Bum. Počkej, tady nemůžu nic zničit. No tam jsem to už zničil. Co pytle? Proč ty věci hodil na zem, dávej to do truhly. No co, abych se to nezabil. Nevadí, jdu znova. Čau. Máme jeden kelp, kde je ten zbytek? Nevím. No to jsem dělal já, že jo, jak jsi mě zabil. Do pytle. No. Lidi, kdyby vás to bavilo, určitě palec nahoru a můžeme pokračovat. A co mám zničit teda, já nevím, co to je ten kelp. Kelp je to zelený, to musíš najít někde, kde to je nejblíž a to a zničit to ze spora. To. No, nemusíš se spát, můžeš jít z vrchu, ono to plave nahoru. Koukej, plave to nahoru. Nemusíš ani líst do vody. Aha, okej. Okay. Jenom musíš se toho dotknout nějak, no některý jsou tohle. Vyšší. Rychle, já nemůžu plavat. Pane bože, tady ještě pomalý plavání. Hlavně nesmíme plítvat tu hlínu. Už máme 2 kelpy z 9. Mám 3. Tak to dej do truhly. Nebo já to. Jo, dej to tam. Jo, to tam hodím. Tak, já jdu znova, jdu si zaplavat, voila. No nejde zničit, přežijem. Nešlo zničit. Musíme, já tam skočím, teďka se beru tohle. Okej. Okay. Mám 4, jdu zpátky, vypni déšť zatím. Okej. Okay. Máme 9. Hele, strom, vykopej strom. Dobrý, jo, udělal jsem fakt bone meal, jde to.
A sakra, ale nevyrostl nám další strom. Já si říkám, proč mi to nejde, a já mám adventure mod za play. Nej survival, ale určitě nemáš mít adventure tady. Teď tohle je survival. Co já ti říkám, že tohle je survival, no proto mi to nešlo nic, to pak dává smysl, že jo? Tak, vylezu. Dobrý. Vyrubu strom, to je něco, co bych, dámy a pánové, mohl zvládnout. Teď hoď mi nějaký dřevo, prosím, já skočím tamhle pro kelp. No, počkej, teď já to tady rubu. Já tam skočím jen tak. Daj mi chvíli svátku, tady má. Dík, no, umřel jsem. Tak jo, tak mi hoď dřevo. Máš ho v Česce, tam má být přece, ne? Tak si ho jo, tam jo, jo. To je správně. Tak a já začnu stavět směr spíš asi nedr. A proč nemůžeme tu hlínu to vzít a postavit si? Protože hlínu žádnou nikdy nezískáš, za to dřeva máš neomezeno. No jo, to je pravda, Horste. A když budeš chtít dělat farmu, tak jo, ze dřeva ji neuděláš. Já tam zaplavu, zvládnu. Tak tam zaplav, to dáš. Hop. Ale vrať se brzo. No teď už ledu zpátky. Tup. Tak, pět kelpu. Tak, tohle to taky vyplave, to je dobrý. Tak já ti dám 8. kelp, jestli chceš. No, či tady taky tady, na rohu. Tady máš, udělej si z toho bone meal. A už tam neskákej potom, prosím, ať nestratíme to dřevo, co mám. Dobrý, tak. A už tam prosím teď neskákej, dokud to nepostavím aspoň. Jak to mám jako, jo takhle? Jo, už to 9 vím. Normálně. Tak já ti hodím ještě jedno. Tak jo, tak necháme tady vylít další stromeček. Dobrý, vyšlo hezky. To. Máme to tam. Výborná práce. Tak já to skácím a můžeme zase stavět blíž k tomu nether portálu. Klidně, okay. Jestli chceš, tak si skoč pro kelp, ale upozorni mě, protože umřu. Já mám půlku srdíčka, já taky nemůžu. Já taky, tak se zabijeme. No jo, já to čeknu. Bam, hotovo. Jo, dobrý, jdu pokračovat. To dřevo někam skočilo pryč, nevím kam. No dej mi nějaký kelp, rychle, kam to plave? Dej to sem. Auweiss, to není úplně dobrý. Ta hra tě nutí si ubližovat. No to je pravda, no. Tam neskákej, ale spíš zasaď nový stromy, jestli máš saplingy. Nemám. Tak zkus nějaký získat, listí. No jo, to zkusíme. To ono určitě něco spadne. Tak, já už mám další dřevo, to, tak to tady speedrunujem dobře. No to si už tam projem ty 4 ostrovy a je to hotové. Hele, sapling, hotovo. Pom. Další, super. Tak jak jsme na tom s dřevem? Máme, chceš? No já bych se tam šel podívat tomu nether portálu. Tak tady máš, já si trošku nechám dřeva, udělám si třeba lopatu nebo něco. No běž. Ty jsi takový lopaťák, no. No, jasné. Tak pozor, jeden bomby. Letíme tam. Nezabij nás, prosím. Ne, já shiftuju, nebo já umím shiftovat ještě, já jsem shifter. Tak, tady vykutáme. Dobrý den, přeju, pane stromečku. Tak, co tady máme? Tady portál, ale tady nic není u toho portálu. Ten portál podle mě musíme opravit. No to je možný, to je možný. Ale někde na to musíš vzít věci, ještě to tam prozkoumej. No, já mám pocit, že jsme šli do špatného směru. Kam jsme měli jít? Podle mě doleva, protože tam jsou Česci, Čestka a Villagerové. A tak asi jo, no, hele, jinak tady bohužel nemůžem kopat dolů, takže stone nezískáme. No, tak to jsme pěkně v prčicích. Jen tak pro zajímavost. Máme, máš nějaký kelp? Nemám teďka, můžeš pro něj skočit, už jsem si uklidil věci. No já umřu, ale tak počkej, tak já si tady takhle jako, tak, to je ono. Tak a teď skočíme pro kelp, zkusíme oba. No počkej, já přemýšlím kam, no to jsme mohl aspoň říct, ale. Skočíme oba, au. No, to bolí právě, když tam toto. Mám ho 6. Mám 15. Super. Tak si ho pojď vycraftit, tady máš všechen, co máme. Díky, díky. Tak. Kdyby bylo jabko, já bych se nezlobil. Jinak kelp se dá jíst, ale to asi víš. Za celý 3 bombíly nevyrost ani jeden, ty bláho. Tak to je fakt smůla. To je teda smůla, tak tačky, tak musíme se zabít. Bychom měli plný živůtky. Můžeš. Tak, a půjdeme tam znova. Je trošku škoda, že to zabijí jako dohromady, to si myslím, že je blbost, ale... Ale mají to tak nastavený, tak to nebudem řešit. Jdem někam dál, počkej, já půjdu taky. Myslím, že není třeba nějaký kelp jako k využití okolo, víš, ale tady to vypadá... Hele, tamhle máš ty, tamhle máš normálně... ty podvodní... Struktury, no jo. Struktury, no.
Zajímavý, jak by se to asi ty o to, jak by se tam dostal, to bys musel dělat nějakou chodbu. No, anebo jsi nějaký profi oblek. Jo, takhle, jako v Subnautice, no, to by bylo dobrý. Tak já jdu na to, tady sbírám něco. To je málo, tam nic není. Always. Něco máme v hlavu. Už to bude, neboj. Dobrý. Srdíčko a půl, 11 kelpů. Hele, já mám na dva bombíly. Okej, okay, zkus tam hodit a něco tady nechat vyrůst. Ne, nic. Ale proč, pane bože, tak já to zabiju, počkej. Záp, a ještě jednou musíme někam. Jo, jo, musíme, počkej, musíme tady nějakou, najít nějakou cestu, kde by mohli být, jo. Pěkně skočíš, já skočím taky. Jdeme rovně, no, tady. 3, 2, 1, bum. Já jsem vzal to dřevo. To nám tady předtím spadlo, to stačí. No, to je ono. Pojď, bauchyči, rychle, rychle zpátky. Já umřu. Dobrý, sakra. Dobrý, ale čekej, rychle otoč to. Tady musím. To dřevo zase tam skočilo. Oni plavou dolů, nahoru. Mám to. Dobrý, 24 kelpů. Kde je to dřevo? Tak 24. Nic. Dobrý, to se hodí, to je super, tak udělej bombmíly. Tak pojď. Do já pytle, ale ono to neroste, halo, prostě. Vůbec nic neroste. Čuděl, hele, když dáš 3 bombmíly vedle sebe, tak z toho bude mít string jenom pro info, takže by to chtělo udělat 2 stringy a ryby. No to zatím vyroste. Na dřevo. No, to je pravda, bychom mohli použít tohle, no. Hele, tak já začnu stavět směrem k tomu villagerovi. Okej. Okay. A ty zatím klidně sbírej kelp, ale upozorni mě, než tam skočíš. Tak jo, tak skáču tam. Okej. Okay. Pojď. A pojď, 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 musíme tady rychle nazbírat něco. Rozsekej to, rozsekej to, rozsekej to. Seber to, no, umřel jsem. Ale dobrý, ještě jsem to neto. Nesebral, tak znova. Repety. Jo, tak běž. To je podle mě už moc daleko, to už jako jsme limitovaný na tohle. To já už neseberu. Ještě mohl portnout na sebe. No, kdyby to fungovalo, tak jo. Víš co za to, že to působí na oba ten efekt, to je pěkná blbost. No jasně, já to si říkám, že to sebrat. Pojď. Ale ne, nebem podvádět, uděláme to tak, jak to je, myšlený. Připlavu jednu tak pomalu, halo, nahoru, prosím. Pojď nahoru, hezky, už jsi skoro tady. Nazdar, no, 16 kill to. Tak, teď nás nezabíjej, prosím, něco se vykraftí, já jdu udělat cestu. Jeden bone meal mám, super, tak to je hodně. To si myslím, že je určitě ranec. Ranec málo. Nic nevyrostlo, super. Tak, co ty tam? Ještě by to chtělo jeden strom aspoň. Hele, já začnu dělat farmu, to by nebyl vůbec blbej nápad. No, můžeš, 100%. Takhle ji uděláme jako v jednom rohu, to si myslím, že se tím stačí. OK, to zní jako plán. Tak, co teď, já tam budu asi znova, no. Tak jo, tak mám si odložit věci? No, odlož si věci, protože já se nejdřív půjdu zabít, abych to tady nějak narůbal. Ježiš, tam jsem nechtěl skočit teďka. To narůbal. Odloženo, můžeš. Já jdu na to. To jsem si pomohl teda. Tak, počkej, potřebuji takhle dozadu, tady docela ještě rostou, tady to zkusím využít. A myslím, že jsem byl tady, jo, okej. Ale no tak, tak musíte pořádně vylíst tohle do pytle. Teď jsem jich zhruba jak blázen, tyhle, teď to tam musíš jedno vyplavat. Dobrý, tak. Já jsem si odložil věci naštěstí. A teď by tady měl být takovej důl hezky, ty varo. No, to je ono. Tak, ale lezu tam. Beru všechno. Tebe, já neumři, prosím. Mám věci u sebe. No to je problém, já budu umírat. Ještě dobrý, ještě ne. Tak, já myslím, že zlatý důl se docela vyplatil. Máš u sebe věci? Já jenom asi... Mám, ale klidně to ne, dobrý, dám dobrý, zpátky. To stačí. A víš proč? Mám u sebe stak a 3/4. Fakt, ty vogo, tak to je hodně. To je mocný. 13 bone mealů máme. Tak, jeden, druhý. Je, stromy, tyjo. No, pěkný. Jak se tady vylezli najednou, co? To bylo fajn, no. Tak, teď myslím, že už, když teda vemu ty stromy. Promiň. Jedno srdíčko, trošku to tady porubeme a uděláme z toho dřevíčko. Bychom se mohli dostat už tomu druhému ostrovu. Tam se na to podíváme teda, jako co nám tady ještě připraví tato mapka. Zatím budeme jenom instruktážně porozhlídvávat se.
Já to tady všude podkopu a dám tady normálně dirt. Tak já se tam jdu podívat, hele. Jedna, ať se nám rozroste tráva, druhá, ať máme kde pěstovat. OK. Tak máš, no říkám, máš ten dirt, můžeme i rozšiřovat ten ostrov trochu, no. Při nejhorším. Zase až o to ne, ať o to nepřijdem, že jo? Víc ho už nebude nikdy. Pravda, tak jsme tady, hele, co tady je? Tady je česta, ve kterých jsou 6 bonů, tady je napsaný for you a remember. A tady máš hele, jako... ale mrkni se, jestli se nedělá něco z těch bonů. Z bonů? A bone jde jinak i získat, když vysmeltíš Nautiluse, to je z vody takovej, tento noc. OK, tohle je docela divný, tady jako, hele, oni tady na Pink Sanctuary Guardian, Brown Sanctuary Guardian a tady White Sanctuary. Tenhle třeba chce Trident a dá ti za to Brain Coral, tenhle ti dá Sunflower za Elytry a tenhle ti dá dá ti Blue Orchidej za Netherstaru. To jsou nějaký obchodníci tohle. Ježišmarja, jsme to zase chytili za obchodníky. Mám tady teda for you. Zdravím přeživší, vítej na Lost Sanctuary. Splní všechny tři trady, nebo všechny tři výměny, aby si získal tři elementely ke kraftění finální zbraně. Ať jsem na tebe pyšný. Pamatuj si, musíš... you must hold the secret weapon in the overhand slot. Takže musíš mít jako v tom druhém slotu tu secret weapon. No to je hezký, tam teda jako moc nepomohlo. No. Tam jsou obchodní věci, o kterých teda vůbec jako nevím. No. Tak, už to jdu pokácet, chtěl by to sekeru, co udělat? No, ale bony, já nevím, já se podívám, jestli tady něco je. Já udělám jednu sekeru, jenom jednu. Tak, ukáž bone. A máš tady akorát string z bone mealu, a pak máš bone meal, že ješ někdy vítí kelpu. Ale nic přímo s bonem tady není. Dobrý, já jen tak prosím, pro jistotu. Podíval jsem se na to tady, na ten recepit napravo. Tak, OK. Tak, teď by to chtělo skácet. A no, potom udělám motičku a začneme farmařit. No, asi k dalšímu ostrovu potom stavět. No, tamhle to vypadá, že by mohlo být nějaký kvorc možná. Tak hlavně u toho houbovýho bychom měli zdroj potravy, protože je krávy, že jo, můžeš podojit. Pravda. Tam u toho ostrova, kdyby tam byl nějaký kvorc, to by bylo super. Myslíš, že to zabije i tu krávu, když spadne do vody? Jinak, mám tady taky sepsáno, že když budeme mít 9 seedů, že z 9 seedů můžeme udělat jeden dirt. Aha, to je dobré, takže stačí farmaři. Stačí farmaři, tak tím rozšiřuješ vlastně ty dirty, no. Tak já začnu dělat cestu na druhou stranu. Ty ne, viď, ono je to na škodu. No, jako jo. Asi možná sekera se ti hodí. Mně jo, no, hlavně již tak řekni, ať si to odložím všechno. Jasné. Teď tím teda jako tady udělám takovou polocestičku, ale aspoň trošku se to hne jako no. Tak. Ty saplingy, čekáme až něco spadne, že jo? Jo. Tak to hodím třeba sem. Dřevo nemáme, máme ty planky, tak já jsem u planky jo, jdu to dostavit. Vem, já jsem právě udělal zrovna. Jdu to dostavit na další ostrov, ať víme nějaký další informace, jestli tam budou. Třeba ano, třeba ne. Tak. Tak, já to tady zatím dodělám. Sandstone-ama. Voilà. Tak, a tady máme... OK. Tady máme naprosto zbytečné věci. Nebo zatím, jako. Hele, potřebujeme asi krumpáč. Bychom mohli vykutat tyhle ty bloky minimálně. Máš tady tři takový ty ender, jako ty portály, takový ty... brány a pak máme tady tři jako docela dost lávy. Aha. Pak máš tady tyhle ty vírusky, oni jdou zničit a něco z nich je, že jo? Do pytle. Hele, potřebujeme někde získat to určitě kámen, ať si můžeme pít stýdlo. No, to je taky pravda. A nebo cestu, jo, když my ho můžeme vykopat možná tamhle, nějaký kobl. Kde? No, nezabíjej se prosím tě, já ho jdu vykopat tam do toho villagera. Se, neboj. Jestli ho tady nemá náhodou. To z tohohle, když něco zničím, tak to spadne a něco z toho máš, ale teďka nevím, co to je. To půl bloky. Jenom skočím dolů, jo, na chvilku. Pojď se. Tak neumři. Já mám nějaký fruit, nějaký chorus fruit. Aha, to s ním mám, když to teleportuje, tak to je dobrý. To je dobrý, jo.
Tady nejsou celý cobblestony, na to mysleli. Tak to je škoda. No. Každopádně my teda musíme se nějakým postupem dostat. Spadlo jablíčko, nekeci. No vidíš, tak máš jablko, hezký. My se musíme nějakým způsobem dostat do těch podvodních chrámů, nějakým způsobem. Jo. A já nevím jak, tam podle mě bude muset být nějaká cesta, která nebude ale bolestivá. Jo. Podle mě teda. No asi jo. Ale co s tím? To samozřejmě je velkou otázkou, hele. Tak, hele, se dřevem už aspoň není problém, to je dobrý. A hele, tráva už je dole, super, takže můžu skopat tohle. Nezničit tu trávu, tu už taky mít nebudem. Potřebujeme k něčemu gravel? Zatím ne asi, nebo nevím. Tak jako flint no, z toho možná bude. Mě napadlo jediný, že jestli teoreticky nestačí, že bychom tohle zapálili, že jo? No jo, ale na to musíš mít iron ingot a ten no. Se dělá z rotten fleshe, něčeho, počkej. Rotten fleshe flintu, rotten fleshe a rotten fleshe, jo, rotten takže fleshe. Flint prostě obalíš 4 rotten fleshama, dobrý. No, akorát nemáme rotten fleshe, že jo. Takže to je takový menší problém. Tady nevím, co bychom mohli udělat, tady teoreticky, počkej, já myslím, že oni se dají vyrobit end portal, nebo ten jeden portal, end portal frame se dá vyrobit z gastýru, cobblestoneu a diamondu. A ty když je uděláš, tak tohle můžeš obstavět a udělat si ender portal do pryč. Počkej, frame tak uděláš, nebo obsidian? End portal frame. To není tohle? Přímo vnitřek toho portálu, takový ten fialovej, víš? Ne, počkej, není tohle náhodou, co je tohle teda v tom případě? Jo, je to end portal frame, no, dobrý, a jo. Vlastně potřeba, abys to obestavil a poslal ten portál online, že jo? Online, to znělo blbě. Takže tady vlastně je takovýhle craftingy, který ty se k ním musíš postupně dostávat, no. Což jako je docela dost, myslím si, že zajímavý. Každopádně, dámy a pánové, tady dnešní videjko pravděpodobně ukončíme. Pokud byste chtěli pokračování tohodle přežívání na ostrově okolo toxického oceánu nebo kyselinového oceánu, nechte tady like, pokud tady bude řekněme přes 1500 lajků, budou nějaký pěkný ohlasy, tak bychom se podívali na pokračování, třeba tuhletu mapku i dohráli, je to pouze na vás, zanechte tedy like, komentář, odběr, odkaz na Citrona v popisku videa, uvidíme se příště a třeba u pokračování této mapky, zatím ahoj. Mějte se lidi a dejte vědět, jestli se vám to líbí, čau.